Jdem na to 4x s Karma a teď ta legenda bude tady úžasná. Animace, poprosím Ogi hudbičku. A chci banditku, Nightwitchku nebo Electrovizard nebo nějakou takovou nebo... Jsem zpátky, se mnou je zpátky i můj štětec. Ne, že bych štětec nebyl předtím, ale přivítejte ho zpátky. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další rojálko a další otvíračku, ale s tím, že pokud nepočítám draft čestku, tak tohle je, dámy a páni, asi úplně největší otvíračka na mém kanále. Dovolte, abych vám to všechno ukázal. Tak, jsme v rojálku, zjišťuju, že tady máme nějakou special offer. Mám tady epic čestku, tu asi kupovat úplně nebudu, pak tady mám nějaký normální svůj bandit deck. No a teď ty čestky, dámy a pánové, mám tady dvě free čestky, jednu crown čestku, dvě magical čestky a dvě giant čestky. Normálně i na prstech jsem to spočítal a to jsou počty pro mě strašnou obtíží, jo? Dámy a páni, potom tady mám clan čestku a potom tady mám ještě grand challenge čestku. S tím, že vím, že tyhle video nenatáhnu na 10 minut, takže pak jako... A říkám vám to dopředu, ok, já se za to nestydím. Pak si ještě dáme nějaký dvě bitvy. Nevím kde, možná v classic challenge, možná tady normálně v ranku. Ježiš, ty poháry, ok. To jsem chtěl vlastně skrýt, ještě před videem jsem si chtěl dát nějaký útoky, abych to vytáhl alespoň na 4200-300. Dámy a páni, v tuhle sezónu jsem měl rekord 4419, ok? Takže po několika sezónách zase úspěšnější sezóna, jsem se sebou velmi spokojený, no a teďka zase blíží se konec sezóny a já spadnu o nějaký skoro 400. To jsem prostě celý já. Nebudem to dál okecávat, vím, že už to zdržuju pěkně dlouho. Začneme teda free chestkama, jedna. Minioni vůbec nic, druhá Inferno Towerka taky vůbec nic. A ještě než otevřu ty lepší čestky, zkuste pod tímhle videem nasolit alespoň 3000 lajků, ok, to dáváte vždycky, protože vím, že minule jsem požádal o 10, bylo jich tam nějakých 5. Omlouvám se, takhle velký hranice prostě, jo. Takovýhle hranice si dává možná tak Datel, ale my nejsme Datel, my jsme něco lepšího, takže my si dáme 3000 lajků, ok, a vím, že je splnit, takže 3000 lajků dolů. Stěžujete si, že jsem žebrák. To už je váš problém, že vám to vadí. Tak jo, free chestky otevřený, teď bych dal crown chestku a potom bych se vrhnul na grand challenge chestku, ale nevím, jestli mám dát potom přednost clan chestě, anebo magical nebo giant chestce, to pak ještě musíme rozhodnout. Každopádně prvně vezmeme crown chestku, ani epic nepadnul zatím ze všech těch čestek, to mě mrzí. Grand challenge chestka, dámy a páni, 4 spiritky, 49 archerek, 63 šípů, už jsem se chtěl radovat, že tam je legenda, ale zapomněl jsem, že tam musí svítit ta kartička poslední, takže exík nic. A 13x elixir kolektor, to jsem trošku zklamaný. Potom tady máme triple elixir. Já se poseru. Potom tady máme triple elixir challenge. Nevím, jestli to mám streamovat, nebo jestli z toho ještě teďka v blízké době budu točit video, ale dneska mám trošku předtáčecí den. OK. Dneska mám natočit dvě videa. Dámy a pánové, to se nestává běžně, ale musím si předtáčet, protože budu pryč. OK. Requestneme si tři muškety, protože to teďka requestuju, bude to první rare karta na 9. Jo, já jsem opravdu hrozně pozadu s těma kartama, zjišťuju. Dobře. Potom tady mám teda dvě magical čestky, dvě giant čestky a jednu clan čestku a vůbec nevím, čím začít. Uf, už jsem myslel, že jsem to otevřel. OK. Dva epiky, 27 rare karet, ono tam toho za stolíky není. Otevřeme to jako první, ok. A budu doufat, že tam padne nějaká legenda. Takže 1600 goldů, 15 ice spiritek, 17 elite barbošů, 7 giantů, 74 goblinů a teď musí padnout rareky a potom ten jeden, ty dva epiky, aby tam byla legenda. Tak jo, skončíme epikama. 134 skeletonů, 20 heal spellů a 3 peky. To je skvělý. Zatím žádná legenda, ale z tady těch čestek prostě legenda padnout musí, dámy a páni, dneska tady mám tak hrozně vzácný čestky, že prostě si nepadne legenda, tak vám přivolám Frantu normálně sem a on sem dojde a srovná si to tady, ok? Znáte ho ze streamu a kdo ho nezná, tak ho zřejmě brzo pozná. Jdem na ty čestky, normálně bych to prostřídal, dáme jednu giantku, jednu magicu, jednu giantku, jednu magicu, ok, začneme giantkou. Ani nevíte, jak dlouho jsem střelil tyhle všechny čestky, konečně to otvírám, jsem úplně hrozně natěšený z toho. 860 goldů, 10 betů, jeden bowler, 219 tesel a 57x 3 mušket, yes! Úspěšná giant čestka. Tři muškety sbírám jako svině, takže tohle mi hrozně pomohlo. Já je vlastně furt requestuju, takže tohle mi zachránilo asi tak. Magical čestka, zatím bez legendy, furt mě to děsí. 12 goldů, 3 knighty, 14 šípů, 15 archerek, 7 inferno towerek, 62x ice spiritka, 17x tombstone a 5x dark penis. Ani jsem se nějak nekoukal, nějak jsem to nehypil. A jenom jsem prostě otvíral a zjistil jsem, že hovno padlo. Dark penis dáme na 5, máme teďka hodně goldů, tak proč ne? Tak, teďka je na řadě giant čestka a začínám být pěkně nervní. 860 goldů, 4x fireballka, jednou lightning,
29krát Goblini a 53krát Tombstone. Dámy a páni, jsou lidi, kteří by už teďka z těchhle těch šestek, co jsem tady já měl, třeba už 3 legendy, ok, Klan Česka, úplně běžně padají legendy, Grand Challenge Česka, tam ještě taky můžou padat legendy. Někomu padají legendy úplně na pohodku i ze Silver Čestek, jo, mě jedna padla, pochopil jsem se s tím na fanpage, byl jsem z toho docela vycákaný. No a teďka už jsem otevřel máně 2 Giant Česky, 1 Magical Česku a prostě nic. Nic! Mě úplně nablití z toho. 2 měsíce nebo měsíc to tady všechno sbírám a ono nic. Takže 12 goldů, poslední magical čestka. 10 archerek, 17 šípů, 31 royal giantů a už teď vím, že je to v prdeli. 35. Wow! Nekecej, jo! Yes! Chcete přehnaný redakce? Ne redakce. Ty vole, já se chcete mít přehnaný reakce? Máte je mít. Dámy a páni, je tam legenda. Alespoň ta jedna stolika čestek, protože to by nebylo reálný, kdyby mi stolika čestek nepadla legenda, byl jsem z toho docela špatný. Bylo mi nablití, jak jsem říkal. Tak jo, jdem na to 4x z karma a teď ta legenda bude tady úžasná animace, poprosím Ogi hudbičku a chci banditku, nightwitchku nebo elektrivizard nebo nevím nějakou takovou nebo kartu, vůbec nevím co tam je. A teď moment překvapení, vím, že naposledy mi takhle padnul lok, co jsem to hypoval, ten se fakt nechtěl, nechci ani Ice Wizarda. 2000 years later. Nechci ani no to je asi tak, nechci Lumberjacka rozhodně. 3 weeks later. Why are you crying? A už vůbec nechci Inferno draka. Ježíš, to je super, tahle otvíračka. To se fakt vyplatilo 2 měsíce to tady sbírat kvůli Inferno drakovi, no to je bombastický. Ty vole, super, like, ok, jdem dál. Jdem si dát těch pár bitlů, video ještě nemá 10 minut a stejně je to krátký, na těch 15 minut bychom to natáhnout mohli. Zjistil jsem, že půlhodinový videa vás nebaví a těch 15 minutek se mi i docela snadno stříhalo. Takže 15 minutek jsem zjistil, že je docela ideální čas na video. Už jsem myslel, že se mi to na blůstekách povedlo. Jak by mohlo? Na blůstekách je strašně těžký si se řídit ty karty. Teď přijde krásný lok, ty bude krásný, to úplně nevím. Shit, ta vička to úplně rozbije, tu skarm. Ty skeletoni tam toho snad tolik neudělej. Dáme princesku na most, uvidíme jak zareaguje a případně, nevím čím bych mu to zničil, okay. Ale jo, vedeme, je to dobrý. By the way, teďka tady jsem se otočil, viděl jsem to, koupil jsem si green skin, stál mě 2000, ale je jakože 3x3 metrů a je fakt sakra velkej a mohutnej a má všude stativy a takhle. Takže do nějakých, v příštích videích, neříkám, že v tom příštím, protože příští video točím teďka do prdele. V příštích videích ho uvidíte. To nemá cenu zachraňovat, ten balon je na šestce. Díky Supercell za tenhle fairway matchmaking. On má skarmu. Tohle vyjde. OK, ta dala pěkně tý vičce. Co on hraje? On hraje Minion Hordu a balona, takže tu fireballku rozhodně musím pro příští push šetřit. OK, říkal jsem, jak budu šetřit, nakonec jsem nešetřil. Ogi, to se ti opět povedlo. Tak ten balon, kdyby si dal ještě jednu ránu, tak si myslím, že pak už bych šel úplně snadno dolů. Tak uděláme to takhle, hodí tam skármu, všechno je na banditce, hodí tam skármu, nehodí tam skármu, hodí tam skármu, hodili tam přesně tak, jak jsem nechtěl, ale pěkný! Hodně pěkný bordel tam udělali. To jsem nějak tak čekal, jsem buď balona nebo Hograidera, přišla teda ta druhá možnost. Ještě, že to nezepnul, protože to by byl konec. Dělejte všechno, musíte zničit toho balona, princesko, pomož mi, yes, yes! Yes, jdeme, takže barel, banditka, aby všechno distractla, tankovala. A myslím si, že tohle sto, díky té chybě obrovský, je good game. Ježiš, 3-2, to dojdu, to přežiju, dobrý. No máně vteřina, byl bych dole na 3, bar vteřin, ok, tohle ještě vyšlo. Zatím spokojenost, ale nebylo to lehký, dámy a pánové, ten týpek to hrál docela tvrdě. Hlavně ten jeho balon a Minion Horda, to mě fakt jakože drtilo docela. Hlavně Minion Horda byla na 13, že? To je tak strašně férový. Oh, už jsem se chtěl radovat, ale budu se radovat! Nebudu. Ten lok mě štve. Opravdu, věřte mi nebo ne, ale já jsem prostě ještě zvyklej na starý lok, který prostě měl ten dosah o nějaký to jedno nebo dvě políčka delší. Bylo to fakt lepší. Vím, že to logne a nechci stát s Elíkem, takže to dám na druhou stranu. Teďka to nelogne, protože nelogne zároveň princesku a zároveň barel, to prostě nedá. Princesko, ty jsi taková blbka. S tím Infernem musím čekat, že určitě hraje Lightning nebo nějakou takovouhle blbost. Tak tohle je trošku přes.
Prosím, hoď tam lock na ten můj Goblin Gang, jediná karta, která to tady nějak tak zachraňuje. Nechápu, jak jsem to ubránil, ale vím, že půjde za chvíli dalšího golema. Nechápu, jak se mi to povedlo ubránit, ale Spear Goblini dělají, odvádějí dobrou práci. Tady můj barel letí. Vím, že hodí archerky ke straně, protože to dělá pokaždý, takže tentokrát budu... Dobrý, Inferno se loklo správně, dostala i Nightwitchka od tady toho všeho. Yes, pojď, hype. Tohle musím dát, dámy a páni, tohle musím dát. Ale jo, princeska žije, princeska je schovaná za towerku, je to dobrý. Lognul to, takže jdeme barel, fireballka a myslím si, že tohle to už, dámy a páni, bohatě stačí. Takže yes, no. A teď sledujte, zůstane tam jeden hitpoint, já se poseru. Okej. Okay. Tak dobře, bylo to asi o jeden point, mám pocit, že lock na dvojice dává to velice 104, nebo nějak takhle. Okej, vím, že má video 14 minut, teďka co to nahrávám, a vím, že to budu ještě sestřihávat trošku, možná to bude delší, když to budu stříhat, možná kratší. Ale poslední bitva nás rozhodně nezabije. Do třetice všeho dobrého, jak se říká, ta furnejska, bože, furnejska na desítce, to je snad úplně to nejhorší, co může být, dámy a páni. Ojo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 j
jako nejlepší, když hodí třeba Minion Hordu, takhle týpek. Tak tenhle ten hošánek týpek není. Je to pěkný bastard. A vůbec nevím, jak mám teďka jako cyklit tady. Ok, Fornejska. Já miluju Fornejsku, to už jsem vám asi říkal. Tak jo, ten Icewiz by mohl jít taky down, Icewiz je down, ok. Týpek hraje Guardy, to není dobrý. To je hodně špatná karta v mý pozici, ale Barel by si mohl opět něco udělat, to už. I když ne, on má aktivovanou King Towerku, Barel je teďka úplně zbytečný. A stejně mi to lognu, protože tam je princeska, ty seš blbá. Ani si nevystřelila, pane bože! Bomba, fakt, ježiš, super. Wow, wow, teď nevím, on to lognul, takže... Oh shit, ten Mega Minion, to je problém. Takže on hraje Guardy, X-Bow, Furnejsku, já se poseru, to je tak strašně cancer deck tohle. Prosím, vem to, uf, myslím si, že je to blízko, prosím, že jo. Super, kámo, to byl dobrý tak, vyplácal si z tornádo. Ale on má ten log, čekujte, jak mi zase logne úplně všechno, i tu princesku. Ne, on ho vyplácel, nebo co, že jo? Shit, yes, dobře se to loklo, Inferno Down. Úplně super. Vypadá to, že tohle sta bude hrát čistě na barely a to mě jako úplně nějak netankuje. Super. Tohle sta logne. Ok, to jsem čekal větší úspěšnost v tomhle tom hodu. Tak nic, no. Ale jako furt, dobře, já bych potřeboval asi 3-minutový overtime, abych mu tady něco vůbec udělal s tou towerkou, nebo nevím. Tady ten Goblin Gang se tomu snadno vyhne, dobrý, vylogoval to. Jdem to zkusit prostě takhle, ok. Teď hodí Furnázu, Banditka to tady zachrání, Tornádo to všechno posralo. Oh, super, takže tohle se bude remíza, pokud já něco neposeru. Doufám, že ne. Už jsem to posral. Double Mega Minion, tak to si děláš prdel, kamaráde. Uf, to bylo fakt vofous, ale vidíte to je tak strašně vyrovnaná hra. Dva tak náhodně setkající se, spotka, blbý deky prostě, jo. Nekonečná hra prostě. Tohle bych mohl vylogovat všechno, to je dobrý. Tak, tady distract na Mega Miniona. Dobře, bylo jasný, že ho tam hodí. A teďka to jde po Infernu, oh yeah. Ty vole! Už kdyby tam nehodil ty guardy, tak by to byla první pořádná damage za ty 4 minuty té hry. Dobře! Říkal jsem do třetice všeho dobrýho, myslím si, že tahle bitva byla docela úspěšná. Já vám chci moc poděkovat za to, že jste dokoukali tohle video až do konce. Doufám, že jste to dokoukali bez přetáčení. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dolů kopnout like. Pokud se u tohle videa setká 3000 lajků, bude to naprosto bombastický. Možná tohle můžete brát jako speciál za 40 000 odběratelů, protože jo, ty čestky jsem sbíral fakt strašně dlouho na to, aby se takhle všechny sešly v takhle dobrém pořadí a všim, takže. Díky za sledování, mějte se krásně, těším se na vás zase u dalšího videa a nazdar! Juhu.